Český rozhlas se postavil za váš rozhovor s panem premiérem hlídací pes, nicméně některé věci vám ve svém článku vytýkal, proto se vás chceme zeptat, vás jako moderátora pořadu, jestli vám se podařilo pana premiéra ukočírovat při tom rozhovoru, co jste spolu vedli v rámci kodexu Českého rozhlasu, protože on se vlastně bavil i o politických kauzách. Já nerozumím to otázce. Jestli v rozhovoru s panem premiérem, co jste spolu vedli... Nevím, jestli do toho motala nějaký pes, nebo co? My jsme pořad Newsroom, který vysílá o mediálních tématech a máme i rubriku Mediální přestřelka. Hlídací pes je webová stránka, je to projekt Ústavu nezávislé žurnalistiky. A tam vlastně váš rozhovor s panem premiérem kritizovali, že podle nich je na hraně vyváženosti. Tak proto se vás ptám jako moderátora o pořadu, jestli se vám podařilo pana premiéra ukočírovat v mantinelech kodexu Českého rozhlasu. Tak já vám na úvod řeknu, že váš pořad Newsroom považuji za velmi nekorektní. Je to ten nejodpornější bulvár, který existuje. Nechápu, kde berete tu drzost se na to ptát. Protože to, co jste zatím do této chvíle odvysílali o mně konkrétně, byla taková stoka, nevyvážená, že vůbec nechápu, jak můžete tady s něčím takovým šermovat, nějakým kodexem. Místo, abyste v okamžiku, kdy jsem začínal vysílat s Milošem Zemanem, tak jste našli prvního člověka na ulici, který mi tam pozvracel, mě jste se vůbec nezeptali. Ve chvíli, kdy jsem odcházel na Český rozhlas, tak jste udělali reportáž o tom, že nějaký Zemanův moderátor nebo Zemanův známý přichází na Český rozhlas. Jestli tomuto říkáte veřejná služba, místo abyste řekli ty podstatné věci, že na Český rozhlas přichází moderátor, který má dvakrát cenu Egona Edwina Kiše, že měl 2 roky nejsledovanější a nejposlouchanější pořad v českém éteru, se zabýváte emocema, dáte tam naprosto bulvární vsuvku něčeho. A já se tady, abych četl nějaký pes, nebo co říkáte, mě to vůbec nezajímá. Ten pořád naprosto naplňuje kodex Českého rozhlasu. I ten rozhovor. Zejména článek 2. Souhlasíte s tím? Pan premiér se vyjadřoval k těm... Já se vás ptám, podle vás naplňuje článek 2 Českého kodex Českého rozhlasu? Tady se ptám já dneska. Dobře, tak já vám říkám, že naplňuje článek 2. Souhlasíte s tím aspoň? Já s vámi nebudu nějakým způsobem souhlasit, nesouhlasit. Ne, vy mě chcete jenom odsoudit, jako vždycky. Vy máte pocit, že jste všelidový soud. Vůbec nikoho nesmí. A bude to stejně jako vždycky. Bude to nejodpornější bulvár a mě na tom vůbec nerozčiluje to, že děláte takovouhle věc, ono to naštěstí nikdo moc nesleduje. Mě na tom rozčiluje to, že to děláte za peníze občanů. To je odporný. To je jediný. Kdybyste byli aspoň trošku korektní, kdybyste řekli, tady jde, někdo něco proti němu má, je to nějaký, já nevím, jak se tam formulovali od Miloše Zemana, prezidenta někdo, ale na druhé straně má 2 novinářské ceny nebo publicistický. To vy neděláte. Tak proč já bych teď se neptal tady, co vy říkáte, nebo co se vám nelíbí? Co vás trápí, paní redaktorko? Mě nic ne, tak kvůli tomu chcete něco, chcete přinést pravdu, chcete udělat veřejnou službu, tak šup jsem s tím. Já se vás ptám, někdo vás kritizuje za vaší práci, kritizuje. Ano, Český rozhlas se za vás postavil a proto nám přišlo korektní, jako vás, jako moderátora pořadu, na kterého kritizovali tuto chvíli, se zeptat, jak to vidíte? A vy to rozsoudíte, jak je pravda, nebo jak? Tady není o to, kdo bude co rozsuzovat. No to děláte vždycky, že? Vy si najdete tu pravdu, ten váš způsob. A položte mi tu otázku. Hlídací pes. Nezajímá mě hlídací pes. V tom článku také říká, že nějakým způsobem ani zábavní pořady, že by podle kodexu Českého rozhlasu neměly sloužit jako PR politikům. Ten rozhovor v tom vašem pořadu zazněl před rozhodnutím státního zastupitelství. Andrej Babiš se také tam bavil o nějakých pseudokauzách. Tak jestli v tuhle chvíli jste neměl třeba nějakým způsobem na to zareagovat? Je 18. minutě. Neměl ani v 16. ani v 15. Jednak je mi úplně jedno, co píše, jaký jsi hlídací pes. Nebo jaký pes? Pes. Hlídací pes. Za druhé, to, že se mě zastane vedení Českého rozhlasu,
já jsem jejich spolupracující moderátor. Tak to je snad v pořádku. Tak jako kdybych byl já šéfem Českého rozhlasu, tak se svých lidí zastanu. Tak to má být. Notabene, když věděli, že jsem nic nespáchal. A navíc Český rozhlas nepatří mně, paní redaktorko. A já mám určité zadání od Českého rozhlasu. Že to má být zábavný pořad a že si tam mám zvát zajímavé lidi. Herce, zpěváky, každého, kdo se pohybuje jaksi ve veřejném prostoru. Andreje Babiše je plný veřejný prostor. A myslím si, že každého posluchače, který nás poslouchá, zajímá, co to je za ten člověk. Ved s nimi debatu tak, jak ji vedeme s každým jiným. Kdybyste věděla, co se praví v článku 2 kodexu Českého rozhlasu, tak byste na mě teď takhle udiveně nekoukala. Dala byste mi za pravdu. Protože ten článek se jmenuje, že posluchače na prvním místě, víte? A teď k tomu. My na Českém rozhlase alespoň víme stoprocentně, když už chcete někoho napínat na skřipec, že Andrej Babiš je premiérem této země. Víte o tom? U vás ve zpravodajské relaci hlavní bylo třikrát za sebou řečeno panem redaktorem Hinkem, že to je bývalý premiér. Česká televize se za to omluví. Vy chcete někde hledat pravdu? Vy chcete říkat, že někdo někoho kritizuje? Vy chcete někde někoho soudcovat? Pro Boha, prvně si zameťte před svým prahem a pak nám přijďte říct, jak se to má dělat. Já jsem přesvědčený, že rozhovor s Andrejem Babišem, stejně jako předtím s Petrem Gazdíkem, čím to je, že vás to tak netrápí, Petr Gazdík? Když tady byl, to byl politik, ne? Čím to je, že vás Alexander Vondra netrápí? Ha, a mlčíte. Tak já vám to řeknu za vás. Protože mi koukáte, jak kdybyste o někud spadla. Já vám říkám, že to je součást vaší nekorektnosti. Protože tady byli i jiní politici v tomto pořadu a budou jiní politici. Ano, i kdybyste se vy s celým newsroomem, promiňte mi tu upřímnost, i kdybyste se stavila na hlavu. My jsme v tuto chvíli v pořadu newsroom o médiích a když média referují o médiích, tady v tomhle tom případě ten rozhovor zvedl hlídací pes, takže proto... Každý den tady je tisíc webů, každý den někde něco, někdo zvedne, Tišnovské noviny, tamhle taky něco psali, proč tady nejste s kamerou? A co to je za logiku? Obecně nějakým způsobem, když vedete rozhovory z politiky, tak řešíte nějak přípravy na ty rozhovory trochu jinak, abyste, nebo přemýšlíte o dodržování toho kodexu, když... Ne, já nepřemýšlím vůbec. Zvete politiky. Co to je za otázku, prosím vás? Vy se ptáte, jestli o tom přemýšlím? Já se ptám, jestli přistupujete k rozhovorům z politiky trochu jinak, protože ani zábavný pořád by podle toho hlídacího psa i podle článku 1 odstavce 3 nějakým způsobem neměl sloužit jako PR politiky. Tak proto se ptám, jestli i při přípravě na rozhovory z politiky postupujete trochu jinak, protože ty politici můžou někdy sklouznout právě těm politickým tématům a vy jste zábavní pořad, tak jestli je třeba nějakým způsobem korigujete a podobně. Tak jste ten pořad slyšela, ne? Ano. No tak. A co chcete slyšet, jak se připravuju? Jestli ta příprava je nějaká jiná? Ne, úplně stejná. Umyju si hlavu, uvařím si kafe, dám si cigaretu a přemýšlím nad tím rozhovorem. Co mám to říct? Přece otázka stojí na hlavě úplně. A obecně, když zvete si politiky, budete si je zvát dál? Podle jakého klíče je třeba vybíráte? Ne, nebudeme. My už se vás teď bojíme, abyste tady byli vždycky s kamerou. Podle jakého klíče? Zvedeme si toho, kdo je zajímavý. Proč jste tady nebyla? Řekněte mi to. Kde je ta objektivita? Proč jste tady nebyla takhle nastoupená s velkým štábem, který nás, koncesionáři, stojí spoustu peněz? Dáváme vám na to každý rok 7 miliard. Proč jste tady nebyla, když tady byl Petr Gazdík? Proč jste tady nebyla? Mě to strašně zajímalo. Pak se mi odpovězte mě, já vám řeknu, jakým klíčem to vybíráme. Proč jste tady, ještě tady Andrej Babiš? Já vám říkám, že jsme pořád o médiích a teďka jedno médium, respektive dvě, teďka zvedli kritiku na tady ten konkrétní díl. Dobře, takže to i my máme rubriku médium. Takže když zítra jakékoliv médium zvedne nějakou kritiku, tak kam pojedete? Ano, můžu se na to spolehnout. Záleží na relevanci také. Na relevanci. A to určuje kdo, prosím vás. To je strašně složité takhle odpovědět. Ne, je to úplně jednoduché. Co to je? Vy jste sama říkala nějaký médium, tak já se ptám.
Proč jste tady nebyla, když tady nějaký médium psalo o tom, že tady byl Petr Gazdík? Proč tady nebyla? Jsme tady. Vy mě koukáte, jak mě odpovědět, nebo co? Neumíte. Jsme tady opravdu jenom říkám, z jakého důvodu to jsme dnes. No a co, proč já bych vám měl říkat, jakým klíčem vybíráme politiky? Tak domluvil jsem. Protože my jsme rádio veřejné služby, který má nějaký vedení, má nějakého dramaturga, má nějakého šéfa vysílání, takže ti lidi se sejdou na poradě a řeknou, pojďme sezvat ty a ty zajímavé lidi. Nebo si myslíte, že zavolal mě Andrej Babiš a říká, já chci být zítra v pořadu, tak si myslíte, že chodí? Já se ptám vás, já nevím, jak to chodí. No tak a já nevím, co vám přijde na tom, jakým klíčem. No kdo je zajímavý, kdo by mohl diváky zajímat, tak toho pozveme. Ne? Promiňte, posluchače, ne, přece logicky. Jo, v pohodě. Mně to takhle úplně stačí. Dobře, já vám děkuji, chci jenom na závěr říct, že to, co děláte, holá katastrofa. A vy jste velmi sympatická dáma, já vám ze srdce přeji, abyste získala někdy nějakou pracovní pozici, kde můžete dělat něco normálního. Tohle to je absolutní stoka. Já bych se za to styděl.